Takže čus lidi, vítám vás u mého prvního videa ze hry Minecraft Pocket Edition na verzi 0.9.4. A vygeneroval se nám tento krásný svět, která mě se líbí celkem. A můžeme se pustit do hraní. Jako první, moment, omlouvám se. Jako první si půjdeme natěžit dřevo. A tady ten strom si natěžíme. Rychle, tyjo, abych už měl kamenný nástroje. Tak si uděláme krafťák, 8 tyček a můžeme si jít vydat tam dál a si zabijeme tady tu krávu. No tak máme, nevadí. Chtěl jsem aspoň 4 tady ovce. Musíme si udělat postel. A ono se zaladit. Dobrý, jedna vlna. Neutíkej. Kde jsi? Tady. Cípni. A ještě jednu ovci. Ale. Houba. Ty mi utečeš, viď? Neuteče. Aha, tak nic nedala. Ale tamhle je houba. A vedle ní je další. Ale. A tam ještě nahoře jedna. A to není vůbec. To je celkem hezký svět, jakože. Akorát, že bych chtěl jít. Přemýšlím, kam půjdu. Možná, že půjdeme do téhle jeskyně, jak tady je. Který je přímo přede mnou. Ale to bude těžký se tam dostat. Možná dotáme tady do té jeskynky tady. Aha, tak ono je to normální jeskyně. Takže to je parádní. Takže dobrý. Takže máme nějaký místo na zabydlení. Já si tady udělám. Čestku jsem si udělal malinkou. Uklidím si nějaký věci. To teď potřebovat nebudu. A jdu si nakopat cobblestone. Slyším zombíka. Jo. Se jdu podívat sem trošku. No dobrý, tady je nějaká jeskyně, níž, to je dobrý. Tady je uhlí, tady je další jeskyně, no. Takže dobrý, takže to není vůbec špatný místo. Vůbec špatný to není. Tady ten zombík teď chcípnul, takže dobrý. Tady si uděláme takhle provizorní cestičku nahoru. Abychom měli. Tak tebe jsem si tu nevšiml. Cípni. Je po něm. Zabili jsme skeletona. Máme na pec. Teď máme na stone cutter a nějaký ty nástroje si musíme udělat. Dobrý, takže
se můžeme jít vrátit, se můžeme a vykraftit si nějaký ty nástroje. Ne, dobře. Jeden stone kůtr, jedno to a tady se vezmu štyčky. Co mám? Jo, dobře. Takže sekerku, meč a to mi stačí. Jo, takže pec, stone cutter, sem a co je? Pardon. Se omlouvám, že mi to takhle vypadlo. Takže... Ne, tak nic. Mně se to neuložily ty věci, co jsem si vykraftil před chvilkou, takže to můžeme. Tak já si uklidím rychle tohle. Mám takhle 2. Jo, meč už mám, tak dobrý. Takže potřebuji ještě 5 kablů a 4. 4 a teď 5 ještě. Tady takhle, hop. A teď si jdeme dělat. Ježiši. Jo, já jsem zapomněl, že vlastně pec se dělá z 8. Takže stone cutter. Jsem pec, jsem stone cutter. Vidíme si krumpáč a děláme si torči. Sem a sem. A nakoupu si ještě nějaký ten kabel. A uděláme si provizorní střechu a asi už to ukončíme. Dobrý, 16 kablů to by mohlo stačit. Akorát se stmívá. No, tak takhle by to mohlo stačit. Takže doufám, že se vám moje první video bude líbit. Pokud ano, tak dejte like. Pokud ne, tak dislike. A když tak nezapomeňte kliknout na odběr. Takže čus.